Severočeské divadlo je sice uzavřeno, ale i přesto se připravuje na otevření a všichni členové divadla pracují na programu. Divadlo chystá i další koncerty a uvede i záznamy svých premiér, baletního triptychu a operety Čardášová princezna. My pracujeme, my připravujeme jak balet, triptych. Samozřejmě už začínáme zkoušet Čardášovou princeznu. Takže budeme mít připraveny vlastně tři premiéry, Tristana, Isolda, k tomu balet, triptych a samozřejmě i Čardášovou princeznu, jak jsem říkal. Takže divadlo pracuje a samozřejmě čeká trpělivě na to, až se otevřou brány a budeme toho diváka moci zase přivítat. Takže těšme se na tři premiéry a doufejme, že aspoň do léta se tady s diváky setkáme. Pro své diváky připravuje Severočeské divadlo v Ústí nad Labem i streamy, představení a online koncerty. My budeme streamovat některá představení, respektive chceme i tyto premiéry uvést aspoň touto formou a v létě, pokud by se ta situace neuvolnila, nezlepšila, tak bychom promenání koncerty pro naše posluchači před divadlem v tom duchu, jako bylo loni. V nejbližší době uvede Severočeské divadlo záznam swingového koncertu s tanečními čísly. Koncert budete mít možnost sledovat už v úterý 16. února v 19 hodin na kanálu YouTube a na stránkách divadla www.operabalet.cz. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.